Ahoj, já vás všechny zdravím. Proč natáčím tady tohleto video? Je to z toho důvodu, že přišla ke mně potřeba. Nikdy jsem podobná videa nenatáčela, bála jsem se toho, říkala jsem si, že na to úplně nemám, že nejsem dost výřečná, že nebudu mít své posluchače a prostě takové ty důvody, obavy, které prostě já si myslím, že má každý z nás, kdo uvažuje nad nějakým krokem, který ještě v životě neudělal, jestli ho zvládne, jestli je to pro něj. Proč jsem se rozhodla tady tohleto natáčet, tak je to z toho důvodu, že mnoho z nás řeší mnoho témat a já bych se postupně chtěla dotknout každého možného tématu, který buď vymyslím já, a nebo třeba se potom od vás v komentářích nechám inspirovat. Třeba mi tam napíšete něco, co by vás zajímalo a podle toho se bude mé vysílání v budoucnu odvíjet dál. Já jsem se dnes rozhodla vysílat na téma dar. Je to z toho důvodu, že já sama jsem přemýšlela teď mnoho možná měsíců, co bych tak jako dělala, protože v minulosti jsem dělala různé obchodní zástupce, teď jsem dlouhodobě na mateřské dovolené a ta mateřská dovolená přece jenom už se mi krátí a tak jsem tak jako přemýšlela, co jako budu dělat dál, ale ne úplně tak jako klasického. Spíše jsem právě přemýšlela nad tím, jaký je můj dar. Jo, protože když tak koukám kolem sebe, někdo je výborný na šití, ženy dneska šijou nádherné oblečení, prodávají to na sociálních sítích, tepláčky pro děti, mikiny, šaty a to já třeba dělat neumím. Pak jsou zase lidi, kteří umí krásně zpívat, pak jsou zase další, kteří umí, já nevím, tančit, potom jsou lidi, kteří umí osobnostní rozvoj a tady tohleto všechno. A teď já jsem si pořád říkala, to mi nejde. Samozřejmě zajímám se o komplexní oblast různých možností, které dneska tady jsou. Znám hodně věcí o zdraví, četla jsem spoustu knih o osobnostním rozvoji a já nevím, co všechno. Tak jsem si říkala, co asi ten můj dar bude. A pomohla mi jedna kamarádka tak jako se zamyslet a řekla mi, viděla jsi jeden dětský film, možná to teďka bude znít jako srandovně, že jako se budu inspirovat pohádkou, ale jak všichni víme, v pohádkách občas bývá ta nejhlubší pravda, hlavně třeba co se týče lásky, to víme všichni, tak mi připomněla pohádku Encanto. Tahle ta pohádka, pokud jste ji neviděli a hledáte právě svůj dar, velice vám ji doporučuju. Malinko ji ale teďka bohužel nakousnu, takže nebudu to říkat jako úplně celé, ale malinko ji nakousnu, abyste věděli, proč zrovna zmiňuji tady tuto pohádku. No, jde o to, že tam je vlastně hlavní postava, je to žena, která se jmenuje Mirabel, a ona je z kouzelné rodiny. Všichni její příbuzní, které ona má, tak vlastně v určitém věku dostanou dar. Její maminka ku příkladu léčí nebo uzdravuje lidi pomocí jídla. Pak je její sestra, která dokáže nazvednout obrovský dům a tak podobně. No a vlastně Mirabel, když byla malá holčička, přišel ten její čas, že by měla dostat ten svůj dar, tak oni vlastně vždycky přijdou ke dveřím, na kterých je napsané jejich jméno a teď oni vlastně se dotknou kliky a v tu chvíli se otvírá ten jejich dar. No a ve chvíli, když tam přichází ta Mirabel, dotkne se jako malinká ta holčička té kliky, tak ty dveře zmizí a ona dar nedostane. Já si myslím, že spousta z vás, kdo tady tuhletu pohádku viděli, tak stejně jako my se vám vhání slzy do očí. Je vám ji líto, něčím vám možná připomíná sebe samotnou. Mirabel si z toho ovšem v budoucnu nic nedělá, žije se svými příbuznými, kteří mají své dary a objevuje všechny neskutečnou láskou. Pomáhá jim, ač nemá nějaké super schopnosti, až jednou přijde její
pochybnost, kdy ona už si říká, tak kdy už se teda konečně ukáže ten můj dar, přece už jsem dospělá, už bych mohla vědět, co je mým posláním, co je mým darem. A takhle jsem se cítila i já teďka. Poslední dobou jsem se takto cítila, možná se tak cítíte taky někdy. A na konci vlastně je to rozuzlení, kdy jejich dům vlivem některých událostí spadne a všichni občané toho městečka jim ten dům pomůžou zpátky postavit. A na konci právě ta rodina přichází k té Mirabel a podávají jí tu hlavní kliku od těch hlavních dveří, protože jí řeknou i k tomu krásnou větu, že ona nemá žádný dar, že ona je ten dar. A ona přichází k těm dveřím, vkládá tam tu kliku a ten dům se celý rozezáří. Jo, takže to je přesně ten důvod, proč tohle natáčím, protože spousta z nás si neuvědomuje, že všichni bychom chtěli být, já nevím, superhrdinové, kteří se umí dotknout něčího těla a uzdravit ho, nebo bychom chtěli být nejlepší v tamtom anebo v onom a chtěli bychom, já nevím, co všechno dělat. A někdy si říkáme, že jako proč tady tohleto všechno, když jako tím největším darem jsme vlastně my sami. Jo, takže to je opravdu důležité si uvědomit, že tou nejdůležitější osobou v našem životě jsme my a že nikdy nemusíme pochybovat o tom, že bychom byli nějak méně cenní, i když zrovna v tu chvíli necítíme, že bychom byli něčím výjimeční nebo že bychom uměli něco jiného než ostatní. Pro dnešek jsem si pro vás připravila ještě se svou jednou kamarádkou, která mě velmi inspirovala a inspiruje mě pořád, jednu takové magické věty, které jsem vám chtěla předat, protože zatím nemám teda fotografickou paměť, tak jsem si to dovolila vytisknout a chtěla bych vám to přečíst a berte to jako takové poselství třeba k dnešnímu dni. Třeba je to něco, co jste zrovna potřebovali slyšet. Pro mě to dneska přišlo úplně jako, že to tady mělo být a právě proto jsem to chtěla předat i vám. Dnes tě vítám ne jako čtenáře, ale jako duši. Možná jsi tohle poselství našla náhodou a možná vůbec ne. První slovo, které chci, aby dnes sdílelo, zní zpomal. Ne proto, že je toho moc, ale proto, že v tichu se k tobě dostane to, co v hluku zaniká. Zpomal, abys uslyšela, co se v tobě právě teď chce ozvat. Ne novinky, ne úkoly, ale pravda. Ta jemná, která ti dlouho šeptá, ale ještě si jí nedala prostor. Dnešní dotek duše není odpovědí na konkrétní otázku. Je pozváním do přítomnosti, do návratu, do těla, do dechu. Zeptej se dnes tiše. Co mi uniká, protože běžím? Co by mi moje duše řekla, kdybych se na chvíli úplně zastavila? Co v sobě přehlížím, jen proto, že poslouchám svět více než sebe? Není třeba měnit život. Stačí na chvilku stišit mysl a svět se změní sám. Až se dnes zpomalíš, možná ti přijde odpověď, kterou si dlouho hledala, a možná přijde jen klid. Obojí je léčivé. Obojí je dotek duše s tichou radostí. Takže to je přesně to, co jsem vám chtěla dneska předat. A taky to, že pokud se někdy budete cítit, stejně jako já, v úzké uličce, kde máte prostor, že už dál nikam nevede, tak je to jenom o tom, že ještě nebyl váš čas posunout se dál. Ve chvíli, když bude pro vás ten správný čas, tak najednou uvidíte obrovské světlo, srdce se vám začne třást a vy poznáte, že to je cesta dál k tomu, co ve vašem životě bude zase dávat smysl a bude vás naplňovat. Takže děkuju moc, že jste si mě dneska poslechli. Zatím to bylo jenom takové krátké. Učím se to a doufám, že zase se příště přijdete podívat na to, co vám chci tady v těchto mých vysíláních povědět. Ahoj.